600 metrů před vrcholem. Červená. To znamená, že parkoviště nahoře na Ještědu je úplně plné. Proto jsem zvolil opět cestu nazpět dolů a tam jsem si počkal na lanovku. Lanovka jako jediná v České republice stále patří Českým dráhám, ačkoliv se objevily snahy o její privatizaci. Jde o unikátní dvoukabinovou lanovku založenou na kývadlovém systému. Hotel a televizní vysílač na Ještědu je stavba ve tvaru jednodílného rotačního hyperboloidu, postavena v letech 1966 až 1973 na vrcholu hory. Je vysoká téměř 100 metrů s kruhovým půdorysem o průměru 33 metrů. Jejím autorem je architekt Karel Hubáček. Tam někde v dáli je hora Říp a vpravo České středohoří s nejvyšší horou Milešovkou. Na závěr ještě pár informací o lanovce. Lanovka byla vybudovaná na náklady tehdejší ČSD známou chrudimskou firmou František Wiesner. Zahájení stavby bylo dne 15. června 1932 a dokončení lanovky a uvedení do provozu 27. června 1933. V letech 1971 až 1975 prošla lanovka zásadní rekonstrukcí, čím se zařadila lanovkám světové úrovně. Rekonstrukci provedla firma Transporta Chrudim a provoz rekonstruované lanovky byl zahájen 31. prosince 1975.